Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme nové karty, které nám přišly na web na prodej, nebo karty, které mi přijdou osobně do sbírky. A dneska tu máme právě prodej, konkrétně přeprodej. Je to zásilka, která stihla dorazit ještě před Vánoci. A my jsme ji zpracovali, ale k videu jsem se dostal až teď a podíváme se, co všechno nám dorazilo. Karty samozřejmě přidám zároveň s tímto videem do nabídky. Jedná se hlavně o nové série Stater 22-23 a Artifacts nejnovější 23-24 a SP Game News 22-23 plus výběr pár dalších kusů, co tu máme. Od nového roku nás čekají zajímavé změny, takže se můžete těšit na více takovýchhle videí, kde představíme a novou sérii už přímo s kartama, které půjdou do nabídky. Co tu tedy máme z těch posledních sérií? Nejvíce asi Stager, nebo no to tak vypadá, oni jsou silnější ty karty. A ty jsou nějaké řadové karty a nováčci. A nejdůležitější pro nás asi David Jiříček na základní roky a hlavně na portrétu do 65. Je tam i Kuba Galvas na variation do 99. Další jména. A tady máme inzerty z téhle série, Ovečkin do 150, Parajko do 150, tady ty Vanderkind, Johansen, Castelli paralelní, Radcliffe a hlavně Andrej Kuzmenko, ten je do 75. A tyhle krásné inzerty Dignified, Gary Cheevers, Rob Blake a Luc Robitaille. Co z těch lepších karet tady máme, nebo nějaké podpisy, Fix Volansky, Ericksonek, Hunter Drew nováček, opět Fix Volansky, má zajímavý podpis s tím 164 tady, Matthew Barzell photo, nebo Image Variation do 99 a zelené Jordan Spence, Cole Sillinger, Marcus Bjork, tady červená, Red Elmer Cederblom do 75, Puskinen, Anče Kopitar, Kyle Connor, Pat LaFontaine, oranžová Nick Suzuki do 55 a i modrá Tim Stützle do 35. Tenhle ročník Stager je dost náchylný na tu zadní stranu, takže některé z nich jsou označené. No, jsou to takové bílé oděrky, jenom po těch hranách znáte to z nich sérií. Už Stager jsme na to zvyklí nebyli, bohužel letos tomu tak je, ale není to nic hrozného. Stager rok předtím, tak si myslím, že máme lepší karty teďka. 21-22 a tady photo variation Dominik Hašek do 99. Sidney Crosby do 99. A za Gary Cheevers do 149. Rookie Filip Gustafsson 71 ze 75. Ryan O'Reilly podpis do 25. Tady tahle krasavice John Van Biesbrouck 3 z 11. A podpis Kemaniryho do 15, 10 z 15, takže tyhle ty parády, hlavně ten Beezer, si myslím, že o něj bude velký zájem. Takže to byly Stager, tady vlastně poslední ročník a rok předtím, to vychází za hodně za sebou. A tady se podíváme na sérii SP Game Used, která taky nedávno vyšla, myslím si, že pokud by měla soupeřit s Artifacts a Stager s popularitou, tak na tom byla nejhůř. O to lepší je to, že máme tyhle karty na kusy, jako kusovky, můžete si je pořídit, nemusíte pořizovat box, který je dosti riskantní. Tady Jakub Lauko mají, vidíte taky ty bílé hrany nahoře občas. Máme to vše označené 222, Ruky Castellik, Okoyu Jersey, Abruzzisi, a tady třeba Colcofield, a tady Gold do 119, Kolečunok, McDavid na červené do 225, určitě bude zájemný, a Alexandrov, Oscar Olausson, ruký podpis, a pak tyhle ty Retro Games Edition, a tady Jordan Spence, Cole Koepke, Kirill Marchenko a hlavně Juraj Slavkovský, další lákadlo pro vás. Potom New Growth, dvě dobrá jména, a to Andrej Kuzmenko Jersey a Goldka Jacka Quinna do 199. Nepříliš oblíbené banerýr, Stemkos Perunovič, a tady celkem pěkný banér Adriana Kempeho z All-Star Game. A potom karty, které mi se líbí hodně,
Purity, Zach Berensky, Iafallo a paralelní Danny Heatley do 150 a další tady tyhle ty retro jersey a na ní Carey Price, myslím, že super karta. Tak a mrkneme se na Artifacts, tady je vlastně poslední produkt, pokud nepočítáme kapy, a teď tu taky nějaké máme. To je určitě lákadlo opět. Juraj Slavkovský D99, Perón, Suzuki, Copper, Toffoli, Suzuki, Ruby, Toffoli, Moritz Seider a Star Scofield, Legends Robinson, Ruby Lidström, Yossi Party Time, 2 z 10, Chelios, má zajímavé zbarvení, teda tady je červený, tady je zelený a do 65, teď přesně se nevím, jaká je to paralelka. Musím se sám mrknout, to mě zaskočilo. Pat LaFontaine, Emerald, Taylor Reddish a Pat LaFontaine na Plexi, ty jsou super, jsou také silnější. Ty se mi líbí, tak klírkatka USSR, Ostruby, Aurum, ty bývají označené, ale jsou fakt malinko oproti předchozím ročníkům. Caulfield, Larkin, Evangelista, Rookie, Edwinson. No pak Remnant jsou letos takhle silné, Henry Zetterberg a nováci Durandeo, Beck, Kessel do 65, jo, to bude nějaká varianta, teď mi to úplně vypadlo, že teda je to zelený limit stříbrný. Merylinen, Jersey, Rune, Light Blue a tady tyhle ty Leather, Durandeo a Marco Kasper a asi největší lákadlo možná z toho Marco Kasper Rookie Auto Jersey Horizontal 27 ze 49. Potom tady tenhle top tier autograf Luke Evangelista, zajímavé jméno, ale ten podpis je teda takový tornádo nebo hurikán. Dennis Gilbert a Justin Barron na Autofact, tam většinou nebývají zajímavá jména, takže ten Evangelista je fajn. Tak, co tu máme dál? Dál tu mám ještě nespracovanou hromádku, kterou zpracuji zároveň s tímto videem, a to jsou naše karty z breaku od Top 4 Collectors, odkud vlastně přišla většina těchto karet. A měli jsme Edmonton Oilers v celém Mastercase Artifact a pak ještě v Ineru, to zatím nemám, ale z toho Mastercase bohužel padly pouze dvě lepší karty, a to Rocky Redemption Emerald a Copper Ryan Junta Hopkinse, takže co jsem vlastně pak zlídl, tak ze dvou caseů nepadla ani jedna karta McDavida, což je prostě škoda, bohužel. Zkoušet se tu musí, padly jiné karty, jako super karty pro jiné, takže snad se objeví někde jinde. Stejně se nám nedařilo v caseu Stagery, jsme měli Toronto, ten padl Nika Bruzisi a ruky Erika Schellgrena, ale vynahradili jsme si to předtím v SP Gamers, jsme si vynahradili tohle Toronto a potom v Cupech si myslím, že jsme si vynahradili ty Artifacts. Takže v SP Gamers jsem vzal Tampu, protože když se podíváte na checklist, tak to Tampa Bay tam má nejvíce karet, a to vzhledem k tomu, že se účastnili vlastně jak v finále, tak nevím, jestli měli nějaký zápas pod tím širým nebem. Každopádně je tam hodně těch banerů, sítěk, těch netcordů a ve většině případů Tampa má aspoň nějaký hráče, takže to byla taková sázka na jistotu. Vinny LeCavalier, super červený Cole Koepke jersey, Victor Hedman na gold se do 109, pak samozřejmě banerýr, ale aspoň z finále Stanley Cupu, Corey Perry, Alex Killor a Cole Koepke, ale vidíte, designově prostě černý flek. A byl i podpis Nika Perbixe, roky, to je fajn. No a nejlepší karta, tady ta tlustá. Netcore bohužel v úvozovkách z All-Star Game, pokud by to bylo ze Stanley Cupu, tak jsme vytáhli palát a bylo by to lepší, ale i tak, podívejte. Podívejte se na to parádní kousek, kus sítě z All-Star Game, skutečně, takže úplná paráda, limit 5 z 35, takže super. A ke kapům se ještě dostaneme, to je ta
hromádka v těch magnetech, ale ještě tu mám výběr z ostatních sérií, a co taky přidáme zároveň s tímto videem. To je Jonathan Huberto, který teda chudák, tomu se teďko vůbec nedaří. Těžko říct, jestli jeho karty budou mít ještě nějakou hodnotu. Já doufám, že ano. Vždycky přeju všem hráčům, co jim daří. Tak tady Autofocus Trilogy, krásná karta ještě za Floridu. Bobby Brink, rookie premier patch level 1 z Trilogy. Taky dobré jméno, chvilka je teďka na koni. Tady Future Watch Auto Patch, Pontus Holmberg, nadějný švédský útočník z Toronta, 94 ze 100. A tady už lepší jména, Alexander Holtz, podpis z Credentials, 199 a tato pecka, a to Cole Caulfield, Sub-Zero Rookies, Gold 1324. Super karta, tady patch z premiéru Chrisa Letanga, 425 a tady dvě pittsburghské parády z SPX Shadowbox Mario Lemieux, to jsou SPX 11-12, nádherná karta, a SPX Force z SPX 22-23 v Pittsburghu, dívejte se na tu sestavu. Mario Lemieux, Jaromír Jágr, Ron Francis a Evgeny Malkin. Francis perfektní, ale ten kroby by tomu slušel o trošku víc ještě v kombinaci vlastně těch dvou hráčů, nicméně vůbec to nějak nesnižuje tuhle kartu, Warren Princess Supermana, takže tato paráda, Caulfield. No, co tady máme? Tady musíme opatrně poškrabu ty magnety. A máme tu dvě clearcutky, no markerky. Vlastně to retro podpis, krásná karta, opravdu krásná. A Marcus Peterson, Canvas 1 z 25. Tak. A byli jsme teda na kapech, ne, s Honzou Zibelem, který tady dal do nabídky tuhle kartu, a to je karta, která padla ve stageru. Nechal jsem to ještě v těch magnetech od Martina, jsem to viděl z toho, to jsem odkud dala pryč. A je to Alexander Holtz, Splendid Skaters Black, 1/1, podpis Alexandra Holce, superová karta. Teď jsem strašně rád, že máme tohle k dispozici. A já jsem zvažoval, jestli vzít box kapu už na náš kanál a vlastně vydat tuhle investici, zariskovat trošku, natočit z toho video, ale těch videí je spoustu, nebo vzít 2-3 týmy u Martina, kde jsou lepší nováčci, a třeba se podaří 1-2 karty. Podařily se 3 karty a jedna odcestovala s naším adminem Honzou Zejbalem do jeho sbírky. A další dvě se teďka podíváme, tu první je Alexander Holtz, Devil jsem bral z důvodu právě, že tam je Holtz, Mercer, Nikodos a nebo Jiggy už samozřejmě na kartách, nebo Martin Brodor z Legend a padlo Holtz, tady ten Exquisite Auto Rookie Endorsements Patch 13/50, nádherná karta. Velká radost a poslední karta celého breaku, kdy jsem ještě bral Winnipeg, ten byl levnější než Devils a Winnipeg jako je přihlížený a přitom tam je jeden z nejlepších nováčků tohoto ročníku, a to Cole Perfetti, kvůli tomu jsem to bral, navíc karty Conora Helibaka, Kyle Conora bývají často, ale láká mě ten Perfetti a povedl se tady ten autographed rookie gear jersey patch 16/24, další nádherná karta, takže tohle všechno se objeví navíc u nás na webu, vidíte, že prostě z těch nových sérií takhle toho sežneme mnohem víc než otvíráním boxů, pokud se nám extra nedaří, takže budeme takhle řešit showtel a na další rok už nám cestují další zásilky a pokusím se kdyby zajistit ještě více nových karet, aby jsme byli schopni to co nejrychleji zpracovat a vystavit vám na web. Tam se teda objeví tyhle karty z tohle videa spolu se spousty dalšími, ať už tvoru Artifacts, anebo i předchozí série, to opravdu hodně pár stovek karet zase přidáme. A teď si dáme soutěž, která už se blíží ke konci. A můžete vyhrát tenhle box a prdek Premier 21-22 v hodnotě 6000 korun. A stačí pouze být odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a odpovědět na následující otázku.
Já se budu těšit na vaše odpovědi a do půlky ledna vlastně budeme zpracovat odpovědi a pak vylosujeme vítěze. Za tohle video získáváte jeden hlas, pokud odpovíte na otázky i v dalších videích, a to od začátku října do konce prosince získáváte víc hlasů a máte tak větší šanci tenhle box získat. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.